Mocní nehrají s veřejností fér, bráníme ji. Většina veřejnosti nemá čas a prostředky se roky věnovat nějaké kauze ve veřejném zájmu. Proto je tu Kverulant, který se do toho od roku 2009 soustavně pouští. Podívejte se na naše výsledky. Sirena varuje před nebezpečím a my to nebezpečí vidíme ve dvou hlavních věcech. Jsou to zkorumpovaní politici a rozežraní úředníci. Prosím, pomozte nám je kontrolovat. Ono se to bez peněz dělat nedá. Staňte se naším pravidelným dárcem.